po 68. roce, jo, taková trochu uvolněná atmosféra, že by se mohlo jet na Aljašku na McKinley. Ten výjezd povolovalo UVČSTV, kam pojedeme. A to kádrové oddělení, které tam bylo velice zastoupené, země se leklo, že by jeli, bych řekl, skoro soukromý zájezd oddílovej, by jel do Ameriky, tak země jim to zatrhli. Tak tam se rozhodlo, že na Aljašku ne. Právě když to bylo už tak hodně připraveno, tak se naskytla možnost jet do Jižní Ameriky. Tenkrát Peru byla socialistická země, že jo? Tak proto se tam jelo. Drahá Viktorko, dorazili jsme do Limy. Máme avízo, že loď s nákladem je zpožděná a to znamená čekání. A toho se všichni bojíme. Doprava všeho toho zboží musela být na lodi, protože na letadla rozhodně ta expedice neměla. Většinou ty expedici veškeré, které jezdili ty naše, jsme vlastně měli od zápalky všechno, poněvadž nebyly devizy, že jo. A aby ta expedice mohla vyjet, tak si nedovolila žádat obrovské částky devizových prostředků. Takže se to dělalo tak, že se poslalo všechno. Lima sama o sobě se dá řadit k nejkrásnějším městům na světě. Ulice jsou plné květů, bílá architektura, černý asfalt a americké bouráky. No zkrátka rozvojová země. Lidé. Něco tak zvláštního jsem neviděl. Absolutní indiáni. Ponejvíce mlčenliví, hrozivé obličeje, už i u malých dětí, svalnatí, nevšímaví. Evropany zřejmě vidí rádi jako oštinu v prdeli. Ovšem, když vyjedeš za Limu, je to měsíční krajina. Pouštěň kamení, spraš, písek ve všech možných odstínech. Zážitek nad zážitky. První strašné zmatky a schody jsou za námi. Lítali jsme z pozvání na pozvání, denně několik hodin práce po muzeích, kterých je velká spousta a obsahují poklady, o nichž Evropa nemá pořádné zdání. Jinak si představ, že když přijdeš do muzea, kde jsou desítky mumií, tisíce keramik, na některou si ukážeš, oni rozšroubují vitrínu a dají ti to do ruky. Všechno si ohmatám, prohlídnu, ty tisíce let v ruce. Naše loď nejede a tak musíme v Limě trávit nechtěnou dovolenou. 6 kluků si na zbývající týden vyjednalo výlet na divoký přítok Amazonky do džungle, kde žijí ještě primitivní indiánské kmeny. Jeli nejvyšší železnicí světa, která od moře vystoupí za 5 hodin do výšky 4882 metrů. Bogan, který měl podle kardiografu zemřít ve 3000, si nahoře zapálil. Za to doktorovi bylo blbě. Přes vysoké horské průsmyky sjeli do vesnice, kde najmuli domorodý člun a po velice rychlých peřejích jeli tunelem džungle. Krajina téměř biblická. Všude bylo zeleně, terasovitá políčka do nebes, hliněná stavení indiánů. Všechno má takový červeno-zelený nádech. Já, Vilda a Arnošt jsme jeli na 2 dny lovit ančovety z rybáři na jejich lodích po Licherách. Nemohu ti dojmy vypisovat, ku příkladu smrad v továrně na ryby a miliardy ančovet nasávaných z lodí sacím potrubím. Vilda s Arnoštem překonali odpor i strach z rozbouřeného moře a k ránu se stali svědky zajímavé podívané, kdy početná hejna ančovet končila svou pouť v rybářských sítích. Hornbelt, náš parník, už přijel. Bedny jsou vykradeny.
Zítra nám to budou vydávat a kluci jsou poplašeni, co jim bude scházet. Tam se ukázalo, že je část těch zásob vykradená. Naštěstí oni šli spíš o peníze a o potraviny, zatímco horolezecký materiál je zase tolik nezajímal. Celkem 400 kilo. Vildovi vykradli celou bednu, tak mu půjčujeme nějaké věci. Řadě dalších lidí schází spousta věcí. Vykradli i léčiva. To už byla taková první jako překážka. Že nemohli odjet tak, jak plánovali. A ihned odjíždíme do hor, poněvadž Japonci, kteří chtějí jít na stěnu Huandoje, už jedou s panami autama. Tak se zřejmě rozpoutá velká pranice s časem. Huascarán se tedy odsouvá až na druhé místo. A kluci půjdou prakticky bez aklimatizace hned na to. Veškeré moje výjezdy jakoby někam do toho světa, jo, a objevování vlastně těch hor vycházelo jenom díky tomu, že jsem měl na čem stavět. Nejprve jsem si listoval jako malej knížky, kde jsem si otvíral krásné obrázky třeba od Wildy Heckla, který mi korespondovaly s tou mojí romantickou představou. Oni mi dávali něco, kde já jsem si mohl snít. Expedice z minulých dob, ty mě samozřejmě inspirovaly, že na těch prostě knížkách, o těch průkopníkách, o těch horolezcích, který pro nás tyhle ty velehory objevovali, tak jsem prostě vyrost. Vždycky jsem si říkal, že se mně to nějak líbilo, imponovalo mě. Bylo to něco jiného, než prostě když ostatní děti tamhle čutali do Meduny nebo hráli o zeď tenis. Jsem si říkal, že by bylo prýma taky se do těch hor podívat a pokoušet tam to štěstí. Zjistil jsem, že skrze panelákový okno ten svět je jinačí a že tam někdo na mě čeká, takže začal jsem za nima vlastně v myšlenkách putovat a pak jsem začal dělat jako vlastně ty reální kroky. To znamená, jsem začal objevovat ten svět a je to důležitý od něčeho se odrazit. A to je historie. Historie je jedna z věcí, která vypadá pro mladý tělíčko a i vnímání něco takového zbytečného a obtěžujícího, kde pak. To vůbec tak není, je to prostě něco, co je důležitý nejprve nabrat, nasát do sebe, jinak se nelze odrazit někam dál a udělat krok vlastně do neznáma, protože bez té historie nejsme schopni fungovat. Co si nejvíc pamatuju, co tak jsem poprvé dostal do ruky, tak právě bylo tady, že od Arnošta Černíka Trůny bohů. A to prostě to je strhující vyprávění. Když nějaký to malý dítě si čte prostě o tom Nanga Parbatu, o té Annapurně, tak toho nenechá chladnýho. Z Limy se vyjíždí i hned do pouště a silnice brzy jede po pobřežním pískovém svahu, který padá strmě do moře. Představ si svah Kozích hřbetů, ve spodní třetině silnici a místo údolí moře. Toto asi 100 kilometrů.
Pak se začne silnice zdvíhat. Je široká akorát na autobus a začne stoupat v šílených zákrutách do hor. Vyhýbání je nebezpečné a jsou to hodiny stálého strachu. Autobus dojel do Huarázu a tam se úplně rozpadl. Cesta z Huarázu do Yungay je úplně jiný svět. Místo Sahary široké švýcarské údolí, pasoucí se krávy, lesy a po obou stranách řetěz Cordillér. V Turánu jsme doma. V Yungay na nejpestřejším trhu, jaký jsem kdy viděl, jsme nakoupili pytel brambor, pytel cibule, pytel pomerančů, citronu a feferonek a byli jsme opletováni houfy horských indiánů, kteří na nás volali gringo. Prodavačky sedí na zemi mezi tropickým ovocem a zeleninou a kojí svá mimina. Nechávají se fotografovat. Všude jsou chudáci v roztrhaných kabátcích, všude šokující bída a exotická malebnost. Z Yungay ovšem opět hliněná silnička, příšerné kmenové mostíky. Pod impozantní hranou do doliny se podělal kamion, praskla mu hruška nebo co, a odvezl nás silniční sklápěč po etapách. Je to božský kout na zemi, se skřivánkama, políčkama, nádhernou květenou, množství užitkové keramiky, dřevěné pluhy. Život v 8. až 9. století u nás. Nad tím vším kulisa 6000. Samotný příjezd do Cordillér byl pro mě snem. Snem, který jsem si už nějakým způsobem nabral daleko dřív a najednou se začal realizovat. Je pravda, že se mi to moc nehodilo, protože předtím jsem byl těsně předtím vlastně na výpravě v Nepálu, kde nejenom ta tělesná schránka dostala čout, ale i ta psychická. Čankamanga. První dojem byl báječný. Ty Cordilléry mě tak od začátku sedly. Jo. Líbila se mi ta jejich rozlehlost, líbila se ta jejich rozmanitost. Cítil jsem, že prostě jsou takový vstřícný, jo, že tam je prostě nespočet nádherných, krásných vrcholů, který prostě jenom čekají na to, až nějak přijdeš poňuňat, jo, a záleží jenom na tobě, kolik do toho dáš, takže ta první konfrontace byla superová, ale já mám obecně slabost pro hory, takže mně se to fakt líbilo. Ale poprvé ze mě spadla taková ta vnitřní únava a nastartovala se opravdu čistokrevná chuť, která je důležitá, protože to je jedna z důležitých okamžiků, který potřebuje člověk v sobě mít, když se chce pustit do něčeho, kde jde na nějakou hranu svých dovedností, představ.
tak ta se vlastně odehrála až v momentě, kdy já jsem se opravdu objevil na chatě Peru, která je takovej mazlící bod. Náš základní tábor pod tou huandojskou bestií, ten byl úplně báječný. My si vybrali perfektní chatičku Refugio Peru, který je prostě nádherně umístěný do klínu toho čtyřhlavého huandojského draka. Těm, ať už horolezcům nebo vlastně nějakým kolem jdoucím, poskytuje báječný zázemí. Jo. To je v kontextu toho, že jste na místě, který je 4800 vysoko, tak naprostý luxus. Úžasným způsobem rozbíjí takový ty romantické představy těch našich bližních, který si představují, jak tam hrozně strádáme. My jsme tady ale ani trošičku nestrádali. Dokud jsme měli kapsy plný solů, tak jsme si mohli koupit všechno od, já nevím, tady bílý postele, 3krát denně teplý jídlo, jsme si tam prostě užívali všemožných hříchů, který nám to nabízelo. Indiánky vám k tomu hrajou na kytaru, Mára do sebe lámali jednu plechovku za druhou, až chudáci lamy tam museli pendlovat od jezer Langanuko nahoru jako diví. Chata Peru to bylo jeden z momentů, který udělal takový vnitřní zázemí klidu a najednou jsem dostal to nachtivení, to pravý nachtivení jít zase do nějakého strádání, který se okolo mě špičatilo nebo zrcadlo a věděl jsem, že tam bude okamžiky, který mě budou stát spoustu sil a spoustu nasazení, plného nasazení. Začalo to dobře. Nejprve si udělali tábor, který se jim velice líbil. Tam se normálně stavěly tábory, taková pěkná louka to byla. Náš základní tábor ve výšce 3800 metrů je obklopen obrovskými kaktusy, keňuovou džunglí. Na stromech rostou obrovské orchideje, cizopasí, mají těžký spodek a do něj, když sekneš cepínem, vyteče okamžitě asi 2 litry vody jako z vodovodu. Dále výbuchy hromad květin mezi kameny, hektary tropických květin, malých kaktusů, chundelatých jakýchsi protěží, ohnivé mechy, zkrátka nebe. Opatřil jsem si na velvyslanectví Vlasec a hned na poprvé jsem chytil chlapáka asi 40 cm a pak druhého menšího. Přeborník na to je bogan. Denně máme k večeři pstruhy. Vlastní hory popsat bude těžké. Tatry jsou proti nim milá hromádka kamení. Alpy jsou přesně poloviční. 2kilometrová stěna z ledu 70 až 80 stupňů je to běžná věc. Figury hor jsou daleko divočejší než v Alpách, ovšem himalajská výška. V normálních horách vidíš v každé stěně několik možností. Tady je unikum najít slušnou normálku. V důsledku strmé stavby hor i údolí, kde pak je dobrácký strejda Mont Blanc, je dojem jako v divadle. Zajdeš za roh a před tebou přízrak. Několik dní jsem nevycházel z údivu. Celá tato expedice byla složena z lidí, kteří měli s kulturou něco společného. Černý, který už měl za sebou nějaké knihy z horolezeckého světa, fotograf Hekl samozřejmě a i další velmi dobrý sochař Karoušek. To byli horolezci, kteří měli nějaké zkušenosti z hor. Jméno expedice měli dělat hlavně velmi známý Jarda Keretbach a Ivan Bortel a měli přelést panenskou cestou na tento vrchol. Ta pospolitost byla opravdu famózní. To byli opravdu vagabundi, kde se vlastně stíralo to sociální rozvrství. Jo, ty si byli všichni jakoby rovní. To byli vandráci.
to byli hamtáci. Rozumě, čundrácký lesci, který vošmakávali tu skálu, jako kdyby byla pomatlaná hovnama. Navíc ten nástup měli krásný, blízko. Huandoj byl hezký kopec, vypadal špičatě. Mezitím, co chlapci vynášejí materiál a zásoby pod stěnu Huandoje, která ještě není slezená, se zde objevili Japonci se stejným záměrem. Tak samozřejmě začne velký boj o stěnu. Počasí je tak špatné, že stěna je zasypaná sněhem a také aklimatizace u našich chlapců není v pořádku. Takže do toho půjdou asi za 14 dní. Celý ten příběh vlastně výstupu na Huandoj Nord paradoxně vlastně vznikl až na místě. Jo. Vycházel jsem z nějakých předpokladů, který jsem měl už načtený, to znamená, věděl jsem, kudy vedou už jako linie mých předchůdců, takže já jsem hledal linii v těch variantách, které vlastně se tam nabízely. Ti kluci před těmi 50 lety to měli o něco jednodušší. Toho prostoru měli nesrovnatelně víc, než jsme měli teď my. Samozřejmě, že prostě ty krásné linie, nebo které jsou třeba objektivně méně nebezpečné, tak se vyžerou jako první. Že jo? Na nás prostě zbylo to, co zbylo a my jsme se s tím museli popasovat. A najednou nám je bafla překrásná vlastně severozápadní stěna Huandoj Nord a tahle stěna nabízela přirozenou linii, která vlastně by se dala nazvat tečnou a pro nás se v tu chvíli nabídla tato varianta, tudíž jsme ji využili. Prostě tahle ta linie je jasná, je prostě nejdominantnější, nejlogičtější. Troufám si říct, že asi jako i nejhezčí. Kdysi dávno, když jsem byl elef, nebo pak jsem se přesunul už vlastně s vrstevníkama do nějakého stejného času, tak v současné době už jsem vlastně ta staršina. No a díky tomu, že mám spoustu negativních zkušeností, jo, to znamená, že mě to nějakým způsobem brzdí, tak já potřebuji tu zkušenost nějakým způsobem naředit a nejlepší je naředit to samozřejmě tím mládím. Já Máru znám lidsky dlouho, nějak ten jeho styl mi sedí a teď jsem měl poprvé tu možnost se s ním navázat na to jedno lano. Proto, co jsem potřeboval, aby jsme byli schopní prolíst těma stěnama, tak Ráďa má tam dostatečný převis těch svých dovedností. A bez nějaký potřeby rektálního alpinismu má tu schopnost být tvrdý, když jde do tuhýho, má nějakou tu lezeckou excelenci, kterou dokáže vyřešit ten problém a tím prostě nás posunou. Takže my jsme si seděli jak po té lidský, tak i po té lezecké stránce. Má to mládí, to znamená neuvěřitelnou chuť, drive na věc a není žádný problém. To je nádherná synergie a když to umíte využít a víte o tom, že to vlastně takhle funguje, tak vás to může posunout a dovést k nějakému výsledku. Moc mě mrzí, že musím začít zprávu z peruánských hor tak tragicky.
Zabil se Ivan Bortel. Stalo se to při sestupu ze zásobovacího tábora pro Huandoj asi 200 výškových metrů nad základním táborem, v místech, kde se doslova pasou mezci. Dnes odjíždíme všichni na pohřeb do Jungaj, které je vzhůru nohama. Kluci podali obrovské výkony v sebezapření. Někteří jako Náhlovák, Urban, Rasl a Bamba zcela neuvěřitelné. To bylo pro tu expedici veliký neštěstí. Katastrofa. Když se tam při běžném tréninkovém výstupu zabil Ivan Bortel. Jeden člen, jeden nejlepší lezec té celé party. Včera byla celodenní tryzna za Ivana, ale v dobrém slova smyslu překvapila moje očekávání. Odehrávalo se to v jakémsi malém divadle velmi špinavém a podivném, jako většina baráků tady. Přicházela spousta lidí, honorace a zvláštním způsobem kondolovali. Připravili pro nás malé pohoštění a v skutku jsem poznal, že indiánské srdce je nějaké širší. Kroušek mu udělal hned tam na místě mohylu, zhruba asi tak, kde začínal ten nástup nad táborem a pod tím Huandajem. V momentě, kdy člověk startuje na kopec, tak já vždycky si vzpomenu na Douga Scotta, kdy on říká, nejprve se musíš definitivně odepsat. To znamená, že opravdu člověk musí rezignovat na ne život, bacha, ale na věci, které budou následovat. To znamená, že to, co vlastně bude přicházet na ty neodpovězené otázky, nehledě na to, že si nesmí tahat ani v té mysli nic té běžné domácí sféry, že tam máme třeba ženu těhotnou, že tam máme nezaplacené účtenky, prostě soustředit se jenom na ten výkon. Bral jsem to, že to je takový závazek, že jak si troufáme nějak navazovat na tu práci těch našich předchůdců, tak bychom se měli předvíst, že jo? Tak by byla škoda schořet jako papír někde hnedka v začátku. Když jsem nastupoval do té stěny, tak jsem měl prostě bordel v hlavě. Jo. Bylo toho prostě strašně moc. Jo.
Když jsme na sobě měli to břímě toho filmování, ještě tam teď zprostředkovat nějaký solidní audiovizuální záznam, ale v neposlední řadě to zvládnout a hlavně přežít. Ta základní jako motivace, proč člověk hledá nějaký prvovýstup, je daná vlastně nějakou lidskou těkavostí. My můžeme jít po cestě, která už je nám vytyčená, ale ta zábavnost nastává v momentě, kdy si něco vymyslíte, to znamená představíte, a pak to pronásledujete. Prvovýstup v dnešní době to je prostě něco úžasného. Vem si, že dneska už na té mapě světa nenajdeš moc bílejch míst a právě jedny z těch mála bílejch míst najdeš v těchto horách. Už to jsou prostě místa vesměs záludný. Protože na to musíte mít nějakou připravenost dovednostní, tu představivost vůbec, kudy by to šlo. A pak samozřejmě to samotné provedení, který má samý otazníky z neznámé. Konfrontace toho, co ty si nakoukáš, co si vysníš a teď prostě tam stojíš a ty první vohmatláváš tu skálu, tlučeš do ní a záleží jenom na tobě, na tvých schopností, jestli prostě tu linii, kterou si vysnil, dokážeš prostoupit, tak to je něco báječného. Protože tady hrajete tu nejvyšší hru, to znamená s vlastním životem, že jo? A to se nedává jen tak jednoduše do rulety. To musíte mít předem připravený a doufat, že všechno, co jste si připravili a vymysleli, že to prostě padne, jak má. Ty vole, líbezná plošinka. Dobrý, ne? Dobrý, super.
vycházíme opět nahoru. Program bude probíhat zřejmě nerušeně dál, ale asi s vyloučením Huandoje. A ještě tenkrát v té době, když se někdy někomu stalo, tak expedice většinou někdy skončila a jela domů, anebo změnila plány. No a že se rozhodli teda, že si udělají takový aklimatizační výstup na nižší horu a pohodlnější. A podle toho, jak bude vypadat ten aklimatizační výstup, tak že se rozhodnou, co se bude dít dál. No takže by teda alespoň normálkou vylezli na Huascarán. Ten má necelých 7 000. Já s Vildou a Arnoštem ovšem máme přesně vyměřený čas na pobyt v horách. Časově to nevycházelo a právě tahle 3členná umělecká skupina tam měla v Rimě uspořádat po té expedici výstavu. Nejpozději 16. června musíme být zpátky v Limě. Tak máme nabitý program a z hlediska lezeckého to znamená, že se účastníme výstupu na Pisco, ale pak následujícího pravděpodobně Huascaránu už ne. Což mě přirozeně působí menší zklamání. Takže byli v tom svém základním táboře a balili tábor a už to měli i zbalený a měli dojednáno, že prostě pro ně někdo přijede a odveze je jinam. Posílám ti 1 000 000 pusinek a moc na tebe myslím. Pozdravuj všechny. Na baráku drž vše pevnou rukou, ať se tam nic nezničí a moc nezatejká. Buďte tam hlavně ale všichni v pořádku. Tvůj Ríša. Lezu! Jistím! Polez!
Máro, jsi prostě legenda. Ty jsi to udělal. Ty jsi to udělal. Ale Máro, A tady celá Cordelia Blanca nám leží u nohou. Teda tady kromě Huascaránu. Tak jo, stojíme na vršku. Je to, udělali jsme novou cestu. Jubi! Pracovní název Boys 1970. Je to vzpomínka na kluky, který taky před lety tady byli a bohužel se odsaď nevrátili, tak snad my sejdeme a ten obrázek přivezeme nazpátek a udělali jsme pro ně novou cestu. My jsme si užili, jsme utrápení až a už se těšíme dole na Papas. No a ve 4 hodiny odpoledne 31. května se zachvěla zem a bylo zemětřesení. Nebývalého rozsahu s epicentrem právě tam. V době, kdy byli všichni pohromadě, což bylo neuvěřitelné neštěstí. Přicházely různé zprávy, že jsou někde v jeskyni schovaný, že je to dobrý, což vůbec samozřejmě nebyla pravda. A nakonec teda jsme se dozvěděli pravdu, že nikdo z nich nepřežil. Když to zhrneme, tak 4 takové případy tu expedici neustále pronásledovali. A jedna k druhému měla vliv pak na ten vlastní výstup, až kdyby ty zdržení nebyly předtím, tak to vylezli a už možná byli tam odsud pryč a toulali se někde po Peru, že jo. No a myslím, že by měli dobrou šanci, jo? Že byli v mixu dobří. Jo? Já myslím, že by to vylezli. Co se ještě nikdy nestalo, že by zahynula úplně celá expedice. Jak říkala ta stavička, je tam tak krásně, že to bylo to nejhezčí místo, kde si mohli vybrat. Nekompromisní lavina ledu a kamení způsobena otřesem země o síle 7 až 9 Richterovy stupnice utne veškeré zbylé naděje a snahy. V 15:24 tamního času pohřbí základní tábor se všemi 14 členy československé výpravy i náhodou přítomným chilským horolezcem Pedrem Nuñézem. Tábor japonských horolezců, ležící 1,5 kilometru východně na druhém břehu jezera, naštěstí zasažen není. Jsou momenty, kdy člověk si začíná vlastně rekapitulovat to, co se odehrálo. Pro mě největší vlastně okamžikem
takový ty zpětný vazby bylo to, že jsem si uvědomil, jaký štěstí jsem dostal v daném okamžiku. Oproti tomu, kdy kluci, kteří tam byli se stejným nadšením, se stejnýma dovednostma a schopností vlastně realizovat ten svůj sen, vlastně byli vyautovaní jakýkoliv možnosti to ovlivnit. Jo. A to je jedna z věcí, která mi je vždycky připomínkou takový té pitoresknosti žití. Jo. Jedním je to dáno a bez nějaký větší zásluhy a jiným je to odepřeno během pár vteřin a nemají šanci to jakkoliv ovlivnit. Bylo tam řetězení událostí, které možná už teďka zpětně vyhodnocujeme a nazýváme výpravu prokletou, ale ty kluci nebyli prokleti, ty měli jenom smůlu a ta smůla se v nějakých bodech odrazila a výslednice to je prostě to, že už neměli šanci to napravit. Mně přišlo nejsmutnější na celém tomhletom příběhu ten paradox, že oni vlastně nedostali šanci ukázat světu, v čem byli nejlepší, na co se připravovali a proč přes celý ten svět přijeli. My, na rozdíl od nich, jsme to štěstí měli. Prostě to dopadlo dobře a zůstala tam po nás možná odvážná cesta Boys 1970, která snad na pořád bude připomínat právě tuhletu vůli těch kluků ukázat tomu světu, že prostě to v nich je a že i v Čechách jsou perfektní horolezci. Zemětřesení 31. května 1970 je bohužel nejrozsáhlejším v dějinách Peru. Celkově zasáhne 450 km dlouhý a 200 km široký pás pobřeží. Zboří stovky měst a vesnic, včetně Huarázu, a vyžádá si minimálně 70 000 lidských obětí.